jsme tady na záchodech letišti. Namalovali jsme se tady, posloucháme písničky, jo, tady takhle. Pšeninka, ta je už fakt jako mimo. Abyste pochopili kontext. Tahle dezinfekce, tamhle, tak se mnou má osobní dík, protože se spustila mi na kabát a už se mi spustila i na rukáv. Takže jo, máme k tomu fotografie. Se zabiju. Jako what the fuck? A ty tady se když to uschnout jenom. Tak čau lidi, nastupujeme do letadýlka. Už se moc těšíme, teď jsem ale spadla. Jej. Čau lidi, jsme tady teda na nádraží Le Gare. Ani hovno, nejsme na letišti. No, jako je to tady docela postižené. Je tady milion lidí. A jsme tu podle mě jediný bílí a toho si fakt cením. Yes. Takže jo. Ale už jsem teda. Takže, čaute lidi. Čau. Už jsme přijeli tady před nějaký kostel. Mega to tady smrdí, jsou tady všude hovnama, jako doslova hovnama, jak kdyby prostě tady byly záchody a nikdo nesplachoval. Renesanční město, bych řekla. A co to mám říct? No, už jsme byli... tady nic nefunguje. Jo, na transport, na dopravu si musíte kupovat jízdenky zvlášť. Na metro, na tramvaj, na vlak a dáme se borky. Co bude nejlepší, když jdeme do centra? A typka, asi metro. V centru není ani tam metrová zastávka. A my jsme si koupili ty lístky pojebaný. Furt to po nás chtělo nějakou kartičku, že jak tam přiložíme, kterou fakt nemáme. Takhle jsme to ojebali, koupili jsme to úplně, jsme si mysleli, jak jsme vyhráli. Pak jsme zjistili, že to nic nejde. Kamo, koukni na mě prostě pomoc. No, pak jsme si koupili teda vláček, kámo, jarabáček, no a ten vláček jsme si koupili, Borka nám říká, jede vám to z 8 za 2 minuty, to stíháte. Přišli jsme tam a ten vlak odjel. Takže zase nic, pak další nám jel teda z 3, tak jsme běželi na 3, to jsme stihli, úplně jsme byli pyšní na sebe. My jsme tam šaškovali hodinu, ten vlak jel 4 minuty. Hodinu, jako třeba podle mě i 1,5 hodiny jsme tam fakt jako prostě chodili, stáli, hledali na mobilu jízdenky, hledali v těch jako automatech jízdenky, šli jsme do metra, vraceli jsme se nahoru, hledali jsme jídlo, koukali jsme po deštnících. Nic jsme nenašli. Nic jsme neudělali, jenom jsme dojeli jednu zastávku 4 minuty. A to nejhorší je, že máme furt hlad. Jo. Takže blbý, ale hlavně, že jsme na hlavním nádraží, kurva. Exactly, čau. No. Ninko, zkaž nám něco do videa. Zapte mě, prosím. Lidi, jsem přepapaná, přepitá, bolí mě bříško a jsem trošku unavená, jsem stávala v 2 ráno. Tak. Čau lidi. Čau. Jsme už mohli na strašná zima. Je to tak. Ale jsme unavený. Takže lidičky, aby jsme vám něco málo řekli, tohle je tady šmoula. Je tady proto, že v Belgii prostě vznikly jako šmoulové, jo, kdybyste to nevěděli, jako třeba Pšeňa, která si myslela, že to vzniklo v Česku. Ale to by bylo 10. A tady je takový velký komiksový muzeum celkově. Do kterého určitě nepůjdeme. Přesně tak. Takže jsme tady takhle na Galerie de la Reine. A je to prostě taková drahá ulice. Pojď se podívat. Takže čau lidi. Tady jsme katedrál St. Michal a Gudul v Bruselu. Je to tak. Je to fakt krásná katedrála, zkusím se jít podívat dovnitř. Jdeme se podívat dovnitř a vezmeme vás s váma. Jdeme na to. Hrozně fouká, pomoc. Tak jsme tady lidi. Jo, můžeš. A já. Bum, bum.
A teď bude transition. Budeme dělat transition s češníkem. A tam písnička. A já. No, dítě. Takže tak. Čau lidi. My jako tady stragglujeme hrozně. Já jsem tak unavená, že se s ní úplně všemu. Jako my mega stragglujeme lidi. My jsme tady pod deštníkem mega fouká, už se mi převrátil deštník. No, každopádně jsme tady na jejich hlavním jakoby náměstíčku. Něco jako pro nás Václavák, tak tohle je pro ně Václavák. Ne, starou. Tohle je jejich Václavák. Už se jí rozbil, koupila si ho před 5 minutama. Jeho na šroubu spát? Každopádně takhle teda. To se točí, ale to jde šroubovat. Jo, jde to, mám to, kámo, mám to. To je šroubovací. Mám to zpátky lidi. No, takže takhle lidičky. Předí. Takže lidi, Jsme dorazili na obědování. yes, Je to fakt kde začít, je to mini. tady mega obří, takže jako já nevím, jako kde začít vůbec, takže Ale počkejte, to je ta nejlepší část. a to je konec. Tady máme občerstvení, tady máme Přesně víno. tak. Tady máme pivíčko, podle mě, Přesně no tak. pivíčko, belgický. Tady máme mini čoklit, kafičko a mlíčko do kafe. Tohle to přivezu tomu borcovi na tom. Tohle každému sátovi, učitelovi chtěli belgickou čokoládu, tak tady mají. Takže tak, to je všechno vlastně. Jo. Ale ukážu vám náš výhled, jo? Fakt pěkné. To je nějaký zajímavý, že? Jo, no. Strašně. Ne, to je hezký. Aspoň nám se nikdo nebude čumět. To jako jo, no. Takže díky lidi. No a tady máme toaletku. Jo, toalet. Přesně tak. A záchod. What do you think, girl? Budu jít? Yes. No a tady jdeme takhle po sobě ještě nahoru, lidičky. Jo, pojďte. A tady máme terasku. Exakt. Lidi, asi se výhled 1 z 10. Zdívám, tady mám kousek, jaký má. Podle mě je to tím, že prostě jak je hnusně, tak to nevypadá tak hezky, protože na fotkách, když bylo slunčko, tak to vypadalo mega hezoučky. Já se na něj koukala, no. A tam má někdo papušky. Jo, no tady to není moc hezký. Vlastně. Čau lidi, jsme tady u těch krásných cute domečků. Vyrazili jsme po dlouhý přestávce na ubytku Dlouhá ven. přestávka byla, takže jsme koukali na francouzskou televizi na animáčky, ale vlastně jsme na to nekoukali. vůbec nekoukali. Koukali jsme Jo. Ona stříhala vlog a Jo. je to fakt vtipný. Nebude Jo. to pro vás vůbec vtipný, ale I don't give a fuck. Who cares, jako. Takže jsme tady zas. A je to tady fakt úžasné, už jsme viděli lidi, jak hrajou fotbal, jak hrajou Jo, basketbal. Cítili jsme tak 5krát, že se někdo dal trávu. že Řekli tady jsme jsou- si, že prostě půjdeme na procházku Ano, že tady jsou arabské random, obchody tak a- jako, takže tady je takovýhle kostel lidi. Jo. Jo. Je to škola. Jo. Já myslím tamto. Jako jsou tady fakt hezký baráky. Jako Jo. každých 5 minut, 10 minut to říkám, že jako fakt Teď koukni tady na ty týpek jel cute na kole, baráčky. měl sluchátka a zpíval si, by the way. Yes, No. je to tady vibe. Takže tak, no. Bye. Nepadli si pípne, mě pluje jen auto, tiket. Lidi, v žádném jiném metru se nevedou Google prostě. Když někam se sednou, kdo bude na piču, jestli je tady 2 metry zároveň, ale je tady Google. Lidi, jedna jízda stojí 2,80, to nemůžete vyknout. Takže 60 korun lidi jako. Počkej. Čau lidi, takže je tu day 2
Yes. Next day. Tam stávali jsme docela pozdě, protože jsme si řekli, že za odpoledne to tady projdeme dost a vrátíme se k večer díl. No a teď jsme jeli metrem, šli jsme na přepážku, protože včera jsme zjistili, že tady, to jsme, já nevím, jestli jsem to říkala, jo, ale když si koupíte jízdenku, která se jmenuje Un Voyage, tak to není jedna cesta, ale 1 hodina. Takže by tam mohli třeba dodat. Jo, no, takže jestli tady někdy budete v Bruselu, tak se nenechte zmást, že můžete jet jenom jednu cestu. Ano. Platí to na hodinu, protože tam to prostě není napsané nikde. A ano, jak ptali to jsme se máme pána na vědět? přepážce, ten nám to vysvětlil. Dneska jsme šli na přepážku koupit nehodinový celodenní lístek za 9 skurvených euro, jo. Ale nevadí. Jako ta cestování tady je fakt drahý, lidičky. Jo. A potom tak pán, já jsem se tam ptala ty věci na bude. Vy jste tady byli včera, že jo? A já, no, byli, no. A vlastně, že jste zjistili, že to je hodinový, no. Jo. No. Každopádně teď momentálně se nacházíme jako kousíček tady od Atomu. Jo, jak vidíte. Máme Je to krásný hezký Atom, ano. Mega je tam všechno vidět. No a ukážu vám to pak zblízka. Nic krásný. Skladejte vás. Jo. Máme sukně a silonky a všichni tady na nás koukají, jako kdyby jsme byli největší štětky, protože tady jsou všichni v hijabu. Každopádně tohle je Atom. Úplně nevíme, co o tom říct. My dovnitř nejdem, protože nám to přijde pro nás zbytečný, protože nejsme žádný alchymisti ani nic jiného. Nevím. Já myslím, že to je o tom výhledu, ale to nevadí. A tak jako na Petřinci můžu vylézt, kdy chci, veď, takže pohoda. Tak. Plot twist, jsem tam nikdy nebyla, protože jsem usoudila, že ty vstupenky jsou fakt drahý. Look at her go. Look at her My dešník. go. 5 euro, guys, 5 euro. The best deal. Guys, už je to třeba x obchod. Já jsme přišli, krásně jsme mluvili francouzské, objednali jsme si hranolky, občas jsme v Belgii, tak ochutnáme hranolky. A LG prostě mluví a říká, buď u mě, kdybych něčemu nerozuměla. A bude jenom co spustí, a jako fakt, tak říkám, prosím, a bude, že máme kasu, tak musíte kartou. Lidi, víte, kolik mi zbývá na kartě? 519 korun. To je špatný, jako, to je fakt špatný, prostě co se tady děje, jako, what the hell. To je fakt devastující. Týpek tady přivez nějaký balíček, tak doufám, že to je taká saka. Tak všichni nám to okomentuj. Takže lidi, Máme belgický už hranolky. to mám rozbitý, ale vypadalo to fakt hodně. Nebo nějaký Spice Royale, Borka má nějaký, teď mi to spadlo, ne. Borka má nějaký guláš, kámo. A máme tomu nějakou hrubozenou hořčici nebo kaviár, kámo, nevím. Musíme kaviár, kámo. Takže jsme tady máme jako chicken bites. Yes. Vyjádři se. Tato fontána se jmenuje předčasná ejakulace. Tady to taky nevím, co bych měla předat. Všeni. Točíme video. Dobrý den, celý den, bába letí kamínem. Už ne, co mám říkat, víte? Že budu mluvit. Takže čau lidi, právě se nacházíme u čurajícího chlapačka, který je právě tady nejznámější v té Belgii. Je to jakoby nejznámější. Je to jakoby nejznámější osobnost celé širé Belgie a myslím si, že to určitě stojí za zmínku a myslím si, že každý správný Belgičan by to měl vědět a každý správný turista by to měl vidět. Takže teď se na to podívejte s námi, abyste nemuseli do Bruselu. Tohle je on, lidi. Tak a sice jsme tady druhý den, ale tímto naše mise v Bruselu končí. Teď jsme viděli čurající chlapačka, takže máme všechno hotové a můžeme klidně nastoupit na vlak domů, i když letíme. Ještě ne všeni. Ještě jsme neviděli Royal Palace. A takhle se jmenuje tady Dobilí. Dobilí. A jako další, tak tady máme všecko pro milovníky jízdních kol. Právě můžete vidět, Pro že tady je právě ozdobena těmito nefunkčními koly. Slyšela jsem zprávu, že to tady někdo chtěl ukrást, ale ono to kolo jakoby odjelo nahoru, takže to vlastně nezvlád. A asi tohle vystřelilo, protože nevím, co to tím chtěla říct. Čau lidi, jsme tady na téhle stop. Jo, abyste rozuměli tomu backstory, té backstorce, jak jsme se sem dostali. Prostě jsme si seděli na tom jejich staromáku a přišel za náma nějaký týpek, že prostě jsem hrozně hezká a prostě taky ty sračky, co říkají každý borci, který chtějí užívat Londýnu, pak vypípej. No a potom tak já jsem mu borec jako, že prostě Frances a já no. A bude,
No a tak já mu říkám, jako prostě Borec, že jako Milan ne, a Borec, že v Instagram a já je boyfriend. A no tak potom odešel, jako tak jsme řekli, nejde a takhle. A pak Borka mi řekla, že jsem na něj byla hnusná a takhle. A pak říká, no tak se s ním budeme bavit, prostě budeme mít kamarády, jo, budeme někam, jo. No oni byli asi 3, jo, prostě 2 Borce a 1 typka. No a tak jsme jako teda za nima šli, jako, ale s tím, já myslím, že se můžu omluvit, jako, protože jsem byla mín. No a vlastně ve finále tak on nás tak zeptala, jestli jdou na nějakou party nebo jako kam jdou. No a oni že jdou na nějaký rooftop, takže jsme šli s nima a trošku jsme se bavili, no ale vlastně ve finále tak jako jsme se vůbec nebavili, protože jsme tady seděli jenom vedle sebe. Oni si přisunuli židličku k sobě, my jsme si přisunuli židličku k sobě a bylo to random, takže ale aspoň jsme našli fakt jako dobrý view, jo. A hraju tady Drakea, takže super, milujeme pedofily, to podporujeme, vole. Takže konec. To je jako jiný ty Lidi, právě jsme dorazili do Gentu, to je takový menší městečko, tak 20 minut od Bruselu a prý to má mít hodně ve Harry Potter vibe a zatím to má teda jakoby, jak se to jmenuje, Tour de la France, kámo, vibe, protože tady všichni mají kolo. To je crazy. Protože podívejte se, právě tady za mnou můžete krásně vidět, že to, co jsme viděli u nádraží, není všecko. Tady je ještě víc jako... Nevím, divný je, že jsem ještě neviděla nikoho na tom kole jet, ale vždycky tady jako jenom stojí, jo? Tak asi... Tady to smrdí jak hovna. To inflate the life jacket, pull down shortly on the red toggle. There is a mouthpiece for further inflation.